Hey, she bitch, let's go. Did you hear that? Oh, whoa, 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 whoa. Neslyšel jsem, já mám hudbu na minimum. Hudbu, zvuky. Šípni pavouku, ty vole. Ten pavouk je nesmrtelný. To mám jenom lagy? Asi jo. Hurá. Tohle celý kolo nás bude provokovat, protože to bylo provokovat. Srát, protože jsou tady jenom pavouci, mám pocit. No. Nebo většina část, sorry, toho levelu je vyplněná pavoukama. Což z toho tvoří naprosto lovely level. Tady je obrovský pavouk, poměrně. Je velký jako já. Ale to asi nebude finální boss. Malej, ale mašnej. Pra. Do prdele! Kde jsi? Jo, ten nahoře. Tam nahoře. Je tam motherfucker. No, ano. Šupku chci sejmout! Už se to pěknil Aguje. Au, au, au se mě, pomoc! Nasraný. Lagy, skurvený, do prdele. To je boss jako tohle, jo? Ne, není. Co se lek? Tak já doufám. Možná teda ani není pavuk jako boss, teď si to... Ale ona, ta matka, taky stojí za to. Jakože ani neplatí bohem. Cípněte. Do prdele, nemáš se kdo zase na počítači. No jo. Bezva. Teď při tomhle levelu je to úžasný, když se to začne lagovat. No hurá, to musí s tím velkým hnusným hajzem pomoct. Mám raketomet, nevím jestli to nějak pomůže. Nemám raketomet. Hodně jsi zranil. Já? Jo. Uhni. Tak bylo to neustále, já už tam nejsem. Jsi jistý, že to není boss? Ne, není to boss. Má jenom tolik životů, protože to hrajeme na střední úroveň. Aha. Je po něm. A ti to stopili. Svině hnusný, tak jdem se podívat. To byl nějaký kokon. I když možná, že to je ten bus. Já jsem děl. Tak jo, fajn, takže to byl boss. Já myslel teda, že to boss není, ale měl jsem teda pravdu, je to boss. Ne, neměl jsi pravdu, měl jsem pravdu já. Já jsem říkal, ale na začátku toho předposledního levelu, nebo na konci předposledního levelu, že boss téhle epizody je pavouk. Dobře, měli jsme pravdu oba dva, ale mě prostě nenapadlo, že tohle to už bude boss. Každopádně v dalších epizodách jsou tyhle ty pavouci celkem normální. A stonoví gargoylové, což už bude něco. Takže to bude asi teda konec. Já se s váma loučím. A podobně. Bohem. S bohem.